Mikrobiom, tedy komplexní společenství mikroorganismů žijících ve střevech, hraje klíčovou roli při vytváření imunity a ovlivňuje i stav psychiky. Jak mikrobiom souvisí s rozvojem alergií nebo dalších zdravotních komplikací v pozdějším věku a jakou roli hrají antibiotika ve zhoršení jeho rovnováhy? I tomu se teď budeme věnovat. Naším hostem je mikrobiolog, vedoucí laboratoře Medifarma Vision Radek Netušil. Krásné ráno. Dobré ráno. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Klíčové období, kdy se formuje základ mikrobiomu u dětí, to je takzvané imunitní okno. To je chvíle, pokud jsem to pochopil správně, kdy se formuje i dětská obranyschopnost. Kdy vlastně tohle období začíná a kdy končí? Jak moc je zásadní? Tak to imunitní okno, v tom se neformuje jenom mikrobiom, ale i imunita. Ono se to tak časově shoduje. Uvádí se, že to jsou přibližně první 2 až 3 roky věku, které jsou ve vývoji obou těchto systémů skutečně absolutně zásadní. Jde o to, že ten mikrobiom v tom věku funguje jako jakýsi učitel toho imunitního systému, protože ten imunitní systém dítěte, když se ten novorozenec se narodí, tak ta jeho imunita je absolutně nezralá, nedokáže rozlišit, co je tělu vlastní nebo neškodné a na co by mělo reagovat, na co by měl ten imunitní systém spustit nějakou odpověď. A právě tím setkáváním s těmi bakteriemi, s tím naším mikrobiomem, se ten imunitní systém trénuje, učí se právě rozpoznávat to neškodné od toho škodlivého. A pokud právě toho tréninku má nedostatek, tak se dostatečně nenatrénuje a v pozdějším věku to může vést právě k rozvoji nějakých alergií. Takže přehnaná hygiena v tom dětském věku taky škodí určitě. Ano, já si dovolím vás citovat. Vy jste řekl, dítě v blátivé louži je na podzim to nejlepší, co se může stát. Já jako maminka vím, že je to pravda. Občas prostě nepřehánět zbytečně s tou hygienou. Ale přece jen člověk roste, vyvíjí se, začíná být třeba méně odolný vůči různým věcem. My se už v louží tak často asi máchat nemůžeme, musíme chodit čistí a upravení. Občas to i přeháníme s hygienou. Tak poraďte, jak se na podzim starat o ten mikrobiom a o tu imunitu tak, aby byla dostačující. Jo, já jenom upřesním to s tou blátivou louží je samozřejmě trošičku nadsázka. Ono taky jde o to, že to dítě se má potkávat s těmi mikroby, ale zase ne s těmi úplně patogenními, které mu vyloženě způsobí nějakou závažnou nemoc. Ale k té vaší otázce, jak se můžeme my starat o ten mikrobiom na podzim, na podzim bychom se o něj měli starat stejně jako po zbytek roku. On ten podzim všechny tak nějak láká debatovat o tom, jak posílit tu imunitu a posílit mikrobiom, protože na nás všude útočí, že v Šalině nebo tady v Praze na vás v tramvaji, v trolejbusech útočí. My tomu rozumíme, pořád. No, jsem se přesunul tak rychle. Tak. Ne, tak pravda je taková, že o ten mikrobiom se musíme starat celoročně pořád stejně. Základem je pestrá strava, nevynechávat vlastně nic z té stravy, kromě vyloženě nějakých jedovatých potravin. S největším důrazem na prebiotickou složku, čili nějakou vlákninu. To je právě ta potrava pro naše přátelské bakterie ve střevech. Bez té, i když třeba doplňujeme nějaká probiotika, což je další směr, který můžeme jít v té péči o mikrobiom, tak bez té vlákniny oni si neporadí. Je to skutečně takové palivo pro ty naše bakterie. Takže to je absolutní základ. Jinak hraje roli i pohyb, dostatek pitný režim. A důležité je nestresovat se, tak nějak být v pohodě a v klidu. To je docela dobrá rada, nestresovat se. Ano, Kéž by to tak lehce mohlo říká, být. že? Ano, velmi lehce, to je pravda, ale je fajn někdy maličko vypnout a myslet právě na to, že i ta duševní pohoda s tím asi dost souvisí. Když se nám podaří ten plán držet celý rok, starat se o mikrobiom, jak se to vypopisoval, dá se třeba říct, kolika procent už si snižujeme tu pravděpodobnost, že nás na podzim něco tak říkajíc skolí? Tak kdybych řekl z kolika procent, to bych si asi trošičku cucal z prstu. Je to u každého trošku individuální, i ten mikrobiom, i ten imunitní systém máme jedinečný, trošku jiný a reaguje různě. Takže na tohle úplně přesně nedokážu odpovědět, ale asi bych k tomu řekl, že každé procento, které můžeme přispět k tomu zlepšení, se prostě vyplatí. Je to dobrý základ. Je to dobrý základ, prostě je to naše zdraví a musíme o něj nějak pečovat a když máme tu možnost, tak prostě pojďme do toho. Vy jste říkali, vážená strava, mnoho lidí si ale pomáhá různými doplňky stravy, třeba i probiotiky, což určitě není špatně, ale
Jak je správně užívat, aby nám pomáhali a neškodili? To je velmi dobrá otázka. U těch probiotik je ten způsob užívání velmi podstatný. Já bych tak obecně řekl, že nejdůležitější je vybrat si kvalitní probiotika, koukat se, aby jich tam bylo dostatek živých, aby ty probiotické kmeny byly kvalitní, protože ne každý probiotický kmen je stejný. Jak to poznáme na obale třeba? No, máme se poradit s lékárníkem ideálně, jak si vybrat kvalitní probiotika, protože to už je možná ten první problém pro většinu běžných uživatelů. Asi. To je zásadní problém a je pravda, že pro laika je velmi těžké se v tom vyznat. Takové asi základní vodítko je hledat, aby na tom obale byl označený celý kmen. Aby tam nebylo jenom třeba Lactobacillus rhamnosus, což je druh, ale aby to bylo Lactobacillus rhamnosus GG třeba. Jo, to je takový, ten dodatek zatím je důležitý, je to takový rodný list toho kmene, podle kterého už si můžeme dohledat nějaké studie, jestli ten daný kmen má za sebou nějaké provedené klinické výzkumy, protože existuje i spousta probiotik, kde tohle uvedeno není a ty kmeny nejsou kvalitní, nemají ty studie a potom nepřinesou ten zdravotní benefit. A další věc je, že některý kmen cílí na podporu alergií, některý je proti průjmům. Pro léka je velmi složité se v tom zkrátka vyznat. Když někdo nechce ale polikat tabletky, jaké existují přírodní probiotika? Existuje jich spousta, jsou to samozřejmě nějaké kysané zelí, kimči, jogurty. Je pravda, že je to skvělá podpora toho našeho mikrobiomu. Ty probiotika v tomto stavu jsou trošku jiná než ty právě, které polikáme v těch kapslích, protože ty v těch kapslích obvykle jsou humánního původu a mají právě nějaký ten rodný list. Tady u těch ty studie na ty konkrétní kmeny, protože ani nevíme, které konkrétní kmeny tam jsou, tak ty studie tam jako neexistují, ale určitě je to skvělý základ a je dobré tyto potraviny konzumovat. To je vlastně vhodná rada na závěr, čím si obohatit stravu i teď na podzim, abychom našemu mikrobiomu vlastně pomáhali i my sami co nejvíce. Tak se to dá vlastně asi uzavřít celé v tuhle chvíli. Určitě. Děkujeme za návštěvu. Byl tady s námi vedoucí laboratoře Medifarma Vision Radek Netušil. Moc děkujeme za vaši návštěvu, za váš čas a za cenné rady. Hezký den. Já děkuji. Hezký den i vám.